jeden. Přišli jste rovnou do ráje, tady to ve dne v noci jede. Kdo uteče, ten vyhraje. Jenomže člověk platí nájem a pro to lecos udělá. A tak se stane, že tu hraje a za ním kulhá kapela. V tom kouři varieté tě možná ocení, dámy jsou tady jeté, pánové spocení. Tohle je podnik zvanej Eden, jsou tady velký zvířata. V tom kouři varieté tě možná ocení, dámy jsou tady jeté, pánové spocení. V tom kouři varieté, kde holky postávaj, a když se rozhlídnete, není to žádnej ráj, není to žádnej ráj, není to žádnej ráj.